jistě k tomu, že mu vystoupit na vlastní nebezpečí, což jsme taky udělali. A malý slon z nedaleké rodinky, kousek od nás, nám hned vyhrožuje. Ukazuje se, jak je odvážný. Nicméně, když jsme nastoupili zpátky do auta, tak 3 vteřiny potom, co jsme vyjeli z parkování, se na nás vyřítila slonice s výhružným máváním, chobotem a ušima. Bylo to chlup.